O ptáku ohníváku... Ještě jednou. O ptáku ohníváku... Veršovaná pohádka. Vypravěč. Klid, prosím. Vypravěč. Bývalo království tam, kde si za kopci, a v něm tři princové přitroublí po otci. Chodili každý den, jak kázal táta, hlídat do zahrady jablka zlatá. Ta stále mizela, někdo je kradl, a starý král ten čím dál víc chřadl. Až jednou nejmladší rozlousk tu záhadu a šel s tím zatepla ke králi do hradu. Nejmladší princ. Královský otče, nesu ti novinu. Král. Jen jestli zas nejde o nějakou kravinu. Nejmladší princ. Křivdíš mi, otče, já svým očím věřím. Byl to pták kleptoman s ohnivým peřím. Zmizel i s jablkem do šera temného a nám neutrousil čehosi bílého. Král. Tak pojď blíž, synáčku, ať ti dám pusu a nermuď se pro trochu ptačího trusu. Půjdeš teď s bráškama po jeho stopě, svou krví zaklap... Zapl... Mesta... Král. Svou krví zaplatí flek na tvé klopě. Vypravěč. Vyšlápla princátka druhý den do světa ve snaze chytit ta zlodějská klepeta. Jak ale stopovat, když lítá ve vzduchu a tak jim nebylo dvakrát moc ejchuchu. Dosili na rozcestí k malému křížku, aby tam počkali na lišku rýšku. Nejstarší princ. Hle, co to vidí má bystrá zornička? To, co tu cupitá, je přece lištička. No tak se neboj a pojď blíž, malička. Vypraví. A švichý mačetou hned mezi očička. Nejmladší princ. Co si to udělal, proklatý hlupáku? Liška, ta jediná věděla o ptáku. A on jí rozsekne hlavu, to je lito. Co řekne otec král, jestli se doví to? Nejstarší princ. Otec král, ten se nic nedoví, bratříčku. Křápnu vás oba tam, kam jsem křápl lištičku. Nejmladší princ. Tak moment, příteli. Pěkně se uklidni a rychle zapomeň na choutky morbidní. Když přijdeš bez nás a navíc bez ptáka, neujdeš po chopu majora Jirzáka.